Ahoj. Zkoušíme to podruhé. Měli jsme trochu technické problémy. Vítám vás tady. Doufám, že vás se neunudím k smrti tenhle podvečer. Obzvlášť k tomu, že začínám podruhé. Moje přednáška se jmenuje Sociální veganství. Zvířata jsou taky lidi. Hodně totiž přemýšlím o mém veganství a o našem veganském hnutí v České republice. A mám často pocit, že je velmi zaměřené na dietu a spotřebu a jídlo. A nepochybně je to důležitá a podstatná složka našeho hnutí. Bez toho to nejde. Bez toho má to tam své místo. Tak si zároveň myslím, že tím, jak se soustředíme na tu konzumaci jídla, tak často ztrácíme ze zřetele to, co je důležité a proč to veganství existuje, a to je osvobození zvířat. Určitě, pokud budete mít pocit, že se něco chcete zeptat, přijde vám to moc složitý, nebo mi to chcete rozporovat, tak napište dotazy do komentářů a na konci si je zodpovíme. Vlastně, když se podíváme na to, z čeho vyrůstá to veganské hnutí, tak je často navázané na různé emancipační skupiny. Ať už jsou to abolicionisté, ke kterým se ještě budu vyjadřovat, nebo je to feministické hnutí. A zdá se, že ty dějiny té emancipace postavili na piedestal člověka a to lidství, to člověčenství postupně otvírá dveře dalším bytostem, o kterých jsme si mysleli, že lidské nejsou. Původně tam byl jenom bohatý feudál, pak se to otevřelo i pro měšťany, muže samozřejmě, pak se to otevřelo pro všechny muže, pak se lidství otevřelo i pro muže, i pro ženy, ale jenom zatím všichni byli Evropani, pořád tam chyběli otroci, kteří měli snědou barvu kůže a domnívali se lidé, že nejsou lidmi. Nakonec se otevřelo i to lidství pro otroky. A možná je na čase trochu se zamyslet nad tím, jestli není potřeba lidství otevřít i pro jiné bytosti. I pro bytosti, které zrovna nepatří ke druhu Homo sapiens. Myslím si, že člověk je prostě jenom ideologická struktura, která se neustále nafukuje. Přijde mi to z hlediska toho, jak máme postavenou strukturu společnosti a kulturu mnohem snadnější, než lidem vysvětlovat, že člověk je vlastně zvíře. Ona totiž ta kategorie zvířete, zdá se, že opravdu má tendenci ty tvory dehumanizovat, vládnout nad něma a zotročovat je. Uvědomil jsem si to při čtení poznámek Charlese Darwina, který o zvířatech mluví jako o těch, které jsme zotročili. Všímá si toho vztahu, toho termínu zvíře a té absenci svobody. Tedy já lobuji za to, že zvířata jsou taky lidi a žádný člověk by neměl být tak zotročován jako zvíře. Totiž všechny ty věci, které kolem sebe vidíme, jak fungují, tak jako jsou úzce spjaty s ideologiemi. V České republice máme tendenci spíš nahlížet na ideologie jako na něco extremistického nebo na něco, co s námi nesouhlasí, a to, s čím souhlasíme, co žijeme, co je normální, to samozřejmě ideologie není, ale není to pravda. Ideologie je filtr, přes který vnímáme spoustu věcí. No a vzhledem k tomu, že dneska má výročí úmrtí Antonio Gramsci, tak mi to nedalo a chci se té ideologii pověnovat. Ukážu vám příspěvek, který jsem dneska viděl na Facebooku. Já vás poprosím o první slide. Mám tady totiž technický tým, je tady jsem Kuba a Verča a oni mi to tady ovládají. Tak, jo, jsou to Greenpeace. Do těch je samozřejmě snadné si kopnout a udělám to, ale zaujalo mě tady na tom příspěvku, když se na to podíváte, ta výpověď té paní, která reagovala na ekovýzvu, kterou tam promuje Greenpeace. Vpletla se mi do hlavy myšlenka, Ona přímo jako popisuje fyzicky, jak ta ideologie funguje. Je to prostě struktura věcí, které máme v hlavě. A najednou se jí do toho vplete myšlenka, která tam původně nebyla. A rád bych se i podíval to, co tam bylo původně. A zároveň říká, musela jsem se vypořádat se spoustu jízlivých poznámek a vtipků na grilovaný mrkve. Čili zdá se, že ta hegemonie, ta stávající existující ideologie je něco, co máme tendenci bránit. A asi je to přirozené, protože chceme žít v nějaké stabilní společnosti. Ale otázkou je, pokud ta naše stabilita vyžaduje velké množství násilí a utrpení, jestli to není potřeba změnit. A já říkám ano, je to potřeba změnit, je potřeba osvobozovat zvířata. Já vás poprosím o další slide, díky. Naše veganské hnutí má takovou jako, ten náš prapor je prostě, budeme redukovat produkty, které jíme, které na sobě nosíme, které spotřebováváme a které souvisí se zvířecím utrpením. A trochu ta teorie dostává na frakt v případě nějakého exotického ovoce a i toho intenzivního způsobu zemědělství, který má do sebe zahrnuty chemické postřiky. Zdá se, že neustále lovíme nějakou morální integritu, nějaký jako dobro, nějaký jako pocit, kdy už se na tom nepodílím, jenže stačí to, je to dost. Když se tady podíváme na ten graf, který už tady straší nějakou dobu, tak to je graf z globální spotřeby masa. Za těch 10 let je to o 150 milionů tun více. Jediný propad je někde na konci 90. let. Nevím, jestli Jane Fonda a Arnold Schwarzenegger, kteří pobláznili celý západní svět do cvičení, za to můžou, ale to je jako jediný propad, který tady je. Jinak je to neustále stoupající čára. A nejvíc stoupá Asie. Evidentně je tam obrovský hlad jako po mase. A grafy s mlékem jsou na tom velmi podobně. Proto tady je potřeba jako naši strategii problematizovat. Opravdu to, že nebudeme spotřebovávat maso, nezabrání těm omezeným množství polí a zemědělské půdy, aby prostě nepřesunuli tu energii do Asie. Protože velkochov nepotřebuje nic. Velkochov potřebuje betonovou zem a vykrmovat zvířata. A pokud se zvířata přestanou vykrmovat v Evropě, znamená to, že jsme zabránili zabíjení zvířat, že ten systém přestává fungovat. Nevím. Myslím si, že spíš ne, ale pojďme o tom společně přemýšlet. Já vás poprosím o další slide. Tady můžete vidět v pravém dolním rohu Jakuba, který nám tady pomáhá s technikou, tak teď už v tom nejsem sám. Jediný ksichtík, který to dneska zpracovává. Každopádně, podívejme se na cestu soji. Jo, tohle je ta naše představa o tom, jak to bude fungovat. Tohle je ta naše teorie, jak to dotáhneme do konce, jak se zbavíme toho utrpení zvířat. A já teda sebereflexivně musím říct, že tomu do značné míry hodně věřím, ale jsou tam velký ale. Tak jako je to klasický schéma, prostě kdy máme představu, že když přestaneme konzumovat ty živočišné produkty, tak to nebude vést tomu utrpení. Nahoře máme linku toho, ty soji, kterou to prase sežere, je pak zabito. A pak to někdo sní dole, se s tou udělá tempeh a tempehový burger a pak to sní spokojený vegan. A když takových lidí bude strašně moc, tak pravděpodobně ty prasata nebudou zabíjena. Na papíře to vypadá skvěle, ale myslím si, že ten systém je mnohem složitější. Poprosím o další slide, protože jak ta paní říkala dneska v tom příspěvku od Greenpeace, tak ona má v hlavě nějaký jako systém, nějakou jako ideologii. A ta ideologie prostě je... Ta ideologie je něco, co je potřeba si pojmenovat. Je to karnismus. Je to prostě naše přesvědčení o tom, že prostě nižší bytosti, zvířata je potřeba zotročovat, že je to nějaký zdroj. A Troufám si tvrdit, že je to součástí nějaké jako ještě větší ideologie o tom, koho je možné vykořisťovat, koho je možné zavírat do vězení, ke komu je možné se stavit jako k nižším bytostem. Určitě s tím mají intenzivní zkušenost třeba ženy, protože žijeme v patriarchátu, nebo s tím mají intenzivní zkušenost etnické menšiny, protože máme kolem sebe pořád spousty rasismu. Jakoby ta dehumanizace pořád byla v naší kultuře. A je to proto, protože ta ideologie nás nějakým způsobem zasahuje. Mám tady prostě nakreslený schéma, jak si zhruba myslím, že to funguje. Prostě ti stejní lidi, kteří vytvářejí tady tuhle ideologii, tuhle představu, třeba tak, že se mi ukáže na mobilu reklama od DM na ty ekologické výrobky, na ty jako veganský salámy a veganskou kosmetiku. Už ty algoritmy odhalily, že jsem asi takhle jako orientovaný, tak mi už jako prodávají nějakou jako konzumní představu a ještě ve mně v té reklamě vyvolávají pocit úzkosti. Pomožte zachránit planetu, nakupujte zeleně, jo? Jakože nabízejí už ty korporace rovnou jako to řešení. Zároveň ale ty korporace prodávají jako i testovanou kosmetiku, třeba to DMko, a jako vytváří prostě jako systém utrpení. Čili náš protihráč není jenom ten, kdo vyrábí maso. Náš protihráč je i člověk, který platí reklamy, ovlivňuje média, prostě představu o tom, kdo je a kdo není určený k jídlu. A to je obrovská výzva, před kterou stojíme. My nemůžeme si myslet, že jenom pokud změníme konzumní návyky, osvobodíme zvířata. My musíme změnit i myšlení lidí, a hlavně musíme i změnit ekonomický systém, který to myšlení lidí ovlivňuje. Oni mají prostě k dispozici prostředky, pomocí kterých tu kulturu ovládají a formují. Dneska na sociálních sítích je to zřetelnější víc než kde jindy. Je to, ten řetězec vlivu se zkrátil, je to horší, než to bývalo. Já poprosím o další slide a slibuji, že už nebudu tolik moralizovat. V zásadě tohle schéma jako ukazuje, že ten kapitalismus, pojmenujme si ten jako ekonomický systém, je schopný do sebe vstřebat. Jak ten karnismus, který, když lidi tu cestu následují, tak mu to vytváří zisky, a zároveň je schopný vstřebat i to veganství, který, když lidi následují, tak mu to vytváří zisky. Je to velká příležitost, je to jako možnost se prostě vlomit do těch dveří. Dokumentarista Michael Moore říká, že bude točit kritické filmy o kapitalismu, dokud na to budou dávat peníze, a oni mu stále ty peníze dávají. A zároveň je to i cesta, jak by naše hnutí mohlo krotnout, jak by mohlo se zbavovat svých vysokých nároků, jak by se mohlo spokojit i s málem. To ten systém umí. Možná, že budeme nakupovat ty sojové salámy až do skonání věku. Je to problematické. Proto si myslím, že je nutné se ohlédnout do minulosti a podívat se na strategie emancipačních hnutí a zeptat se, kde tam ta naše strategie, za kterou si stojíme, a to je odmítnutí konzumace problematických výrobků, jestli ta strategie byla úspěšná a účinná, a popřípadě jaké jiné úspěšné strategie používali. Já vás poprosím o další slide. My totiž nepřetlačujeme jenom karnismus. My přetlačujeme i další představy, které jsou spojeny s masem. Síla, zdraví, nacionalismus. Tady se můžeme podívat, jak národní hrdina Jaromír Jágr veselé kooperuje s Andrejem Babišem, největším majitelem velkochovu. Nahoru se můžeme podívat na maso, které je prodávané jako to opravdové americké. Čili konzumace masa není jenom něco jako třeba konzumace rohlíků, která není tolik spojena s ideologií, je spojena s mnohem většími strukturami. A ten důvod jako je prostý, proč to tak je, protože my jsme soucitné bytosti, my víme, že to, co děláme, není dobře, a je potřeba mnohem komplikovanější struktura, abychom si to před sebou obhájili. Já poprosím o další slide. Pojďme se na to podívat, kde se ten karnismus vzal. Jsem hluboce přesvědčen, že za to může René Descartes, který jako první filozof přišel s tím, že zvíře není bytost, zvíře je stroj, kterému můžete udělat, co chcete, a on cítí bolest. Ve svých poznámkách denících napsal, pokud uvažujeme nad zvířetem jako nad strojem, může nám to pomoci překonat soucit se zvířetem, může nám to pomoci překonat naši lítost nad zvířetem. Čili René Descartes chápe, že tahle ideologická představa o zvířeti jako o stroji je něco, co mu umožní překonat nějaký vnitřní rozpory. Zároveň je potřeba se na ten kontext. René Descartes přichází s těmihle myšlenkami v době, kdy zároveň osvícenci zkoumají africké národy a dospívají k názoru, že nejsou úplně lidmi, že jsou spíš něco mezi člověkem a opicí. Zkoumají lebky, čili přichází tady jako nový vědecký diskurs, který tvrdě rozřazuje prostě lidi do různých skupin a zvířatům nepřiznává jako žádný práva, vlastně jsou to nějaký stroje a těm jako nebílým lidem, ti jsou vlastně někde mezi. To jako nejsou úplně lidi, jsou spíš nějací podlidé. Asi to znáte z nacismu, ale bylo to velmi rozšířené všude po světě, tenhle eugenický způsob přemýšlení. Tady bych chtěl zmínit i postavu Jana Amose Komenského, který se s Renem Descartem setkal. A on díky svému teologickému a sociálně radikálnímu přístupu vnímal život jako něco, co je propojené. On měl takový jako protoekologický myšlení a zároveň tam měl hodně soucitu se všemi těmi složkami v tom jeho systému, který si představoval. A vedl s Descartem 4hodinovou rozpravu, vedli velký spor o to, jestli příroda je stroj a není stroj, jestli se má v ní jako brát ty poklady a ty zdroje, nebo jestli jsou to živé bytosti, a o těch zvířatech, o těch se nezhodli už vůbec. A Jan Amos Komenský s jasnozřivostí proroka říká, tohle jestli převládne, tohle myšlení povede to k velké brutalitě a k velkému násilí, obávám se toho. A my víme, že ten karteziánský způsob přemýšlení nad přírodou vyhrál. Opravdu uvažujeme nyní nad přírodou jako nad zdrojem a nad těmi zvířaty, které nevnímám jako mazlíčky, spíš jako nad nějakým strojem na svalovinu, které říkáme maso. Já se poprosím o další slide. A vlastně chtěl bych se teď podívat a poodstoupit trochu od toho našeho zvířecího problému, který nás určitě trápí, mě teda velmi. Nenechávám mě to klidným. A chtěl bych se podívat na podobné věci dehumanizační, které se děly zhruba ve stejné době. To, co vidíme, je plánek lodí, které převážely lidi, lidské bytosti z Afriky do Spojených států. Ta architektura těch lodí je velmi inspirovaná tím, jak se převážely zvířata. Ty lidé tam si nebyli schopni ani stoupnout a chtěli jich nadspat co nejvíc do té lodi, protože věděli, že se o ně moc starat nebudou, že v tom počtu to nemá moc cenu a spousta jich zemřelo. Je to naprosto tragické, příšerné. Týká se to celé Evropy a je to hodně tam spousta podobností s naším hnutím. Třeba proč se tyhle události děly? No, protože z toho nově kolonizovaného, brutálním násilím kolonizovaného světa začínají přicházet výrobky, které jako lidi chtějí. Jo, lidi chtějí cukr, fetujou všichni cukr, žerou ho ve velkým. Lidi chtějí tabák, všichni kouřejí tabák. Lidi chtějí kakao, všichni žerou kakao. A navíc ještě ten cukr má tu skvělou vlastnost, že dodává lidem spousty energie. Čili zdá se, že to má trochu podobnost s tím naším veganstvím, protože lidé jsou taky, jak myšlenkově, tak chuťově závislí na mase, chtějí ho a jsou ochotní tolerovat velkou brutalitu kvůli tomu. A velmi podobné to bylo s otrokářstvím. Vím, že se objevuje často argument, že Česká republika s tím nemá nic společného. Nevím. Tohle nastartovalo průmyslovou revoluci. Tohle nastartovalo evropskou kulturu, evropskou ekonomiku, jak ji známe dnes. Ať už se nám to líbí, nebo ne. A co to jako příšerné dějiny. Pokud bychom byli opravdu přísní vegani, tak zdá se, že ten cukr se konzumoval i v českých zemích. Jo? Pokud přemýšlíme nad masem jako nad nějakou spoluvinou na té věci, což do nějaké míry je, tak zdá se, že jsme i spoluvinní na tomhle. Já vás poprosím o další slide. Takže máme tady před sebou nové přístupy k lidem, nové přístupy k technologiím, mění se kultura a přemýšlení o dalších lidských bytostech, ale je to něco, na co spousta Evropanů a Američanů nebyla zvyklá, protože přeci jenom se to z toho jako nějakého křesťanství, který má nějaký humanistický etos, přesunuje do toho ateistického vědeckého diskurzu, ale spousta těch křesťanů jsou nějaký jako radikální protestanti nebo katolíci a jako docela striktně odmítají tolerovat otrokářství. Vnímají to jako odpírání jako základního lidství lidem, kterým by odpíráno být nemělo. Vzniká abolicionistické hnutí, které si vytkne za cíl zakázat otrokářství. A zároveň tito lidé odmítají konzumovat, všimněte si toho, odmítají konzumovat výrobky, které jsou produkované na těch velkých plantážích, ať jsou cukernaté nebo bavlníkové, čili je s tím spojená nějaká jako spotřební etika. A asi to bylo náročné, představte si, že byste nejedli nic sladkého, kromě ovoce. Ale co mi přijde na abolicionistickém hnutí zajímavé, tak nebylo to jenom tahle strategie, a rozhodně to nebyla tahle strategie, která ukončila otroctví. To hnutí mělo několik větví, některé se snažily redukovat míru otroctví a zlepšovat postavení otroků, což v krátkodobém horizontu určitě bylo dobré. A pak tam byla radikální složka, která chtěla otroctví úplně zrušit. A pak tam byla ta nejradikálnější složka, která přímo osobozovala otroky z otroctví a neváhla se uchylit k partizánskému boji. A já vás poprosím o další slide. Je důležité přemýšlet i nad tím, jak to celé dopadlo. Vyhrála ta radikálnější složka toho hnutí minimálně na konci 18. století v Británii. Ale můžu vás poprosit, mohl byste mi do ten slide ještě předtím, jak je tam ta socha? Díky. Jo. No, v Británii bylo otroctví zakázáno, čili ta nejradikálnější složka toho hnutí zvítězila. Co je teda zajímavé, tak většina těch otrokářů byla nějak spjata s biznesem a politikou, spoustu z nich má třeba sochy v Británii, tohle je jeden z nich. A nebudem ho jmenovat, doufám, že upadne časem v zapomnění. Co se stalo s tím otroctvím? To otroctví se prostě přesunulo do Spojených států, stalo se součástí tamnější ideologie, protože ten trh už věděl, že je ohrožen těmihle kroky v Británii a ve Spojených státech tím lidé, kteří měli obrovské zisky z toho otrokářství, začali se soustředit a investovat své peníze a svůj čas do rozšiřování rasismu. Čili ten jako rasismus má původně jako ekonomický pozadí a najednou to otrokářství prostě se stává pevnou součástí té ideologie a ve Spojených státech to otrokářství vydrží až do konce 19. století. Já vás poprosím o další slide. A zároveň na tom jako otrokářském systému ve Spojených státech se můžeme podívat, jak s těmi lidmi bylo zacházeno. Tam Ve Spojených státech existovaly farmy, kde prostě ženy v otroctví neustále rodily novou pracovní sílu. A byly prostě v zařízeních, které svou funkcí jako vzdáleně připomínaly velkochovy. A téhle podobnosti si všiml i Peter Singer, který jako říká, že to otroctví má mnoho společného s otročováním zvířat. Když ty příčiny jsou různé, nerad bych to zaměňoval a určitě nám jasný rozdíl mezi konzumováním svaloviny a pracovní silou. Ale kroky Británie, která prostě v tom svém malém prostoru zakázala to otroctví a ti abolicionisté, kteří jako vyzývali těm bojkotům těch výrobků, což my jsme asi teď jako asi naše hnutí někde před tímhle, že bojkotujeme ty výrobky a chtěli bychom zakázat zatročování zvířat, tak jako vedlo k tomu, že prostě ve Spojených státech amerických se z toho stalo prostě součástí diskurzu, součástí náboženství, součástí politiky a ti lidé byli prostě zotročeni ne proto, aby pracovali, ale protože to tak přirozené, protože to tak normální. Najednou to bylo normální. A s tímhle stavem věcí se pak už těžko hýbe. A tady už nepomáhá žádný bojkot výrobků, tady už prostě pomáhá jenom radikální strategie. Já vás poprosím o další slide. Vlastně celé to hnutí se prostě zaměří už jenom na radikální cíle, zejména prostě na zrušení otroctví a na osvobozování otroku. Samozřejmě ne vždycky tyhle skupiny, které dělaly tyhle věci, se potkávaly ideologicky, často spolu nesouhlasili nebo nechtěli spolupracovat, ale zdá se, že ta dynamika toho radikálnějšího křídla a toho umírnějšího křídla nakonec zvítězila. Co je na analýze otroctví zajímavé, je, že ty požadavky na zrušení otroctví přicházejí ve vhodnou chvíli, kdy prostě v Irsku je hladomor a je levnější dovést irského pracovníka, kterého nemusíte živit, šatit, nemusíte mu stavět bydlení, dáte mu a stojí vás míň než otrok. Takže my jsme možná před podobnou příležitostí, kdy ta jako klimatická změna jako přináší najednou nějaké jako otevření těch hlav do těch jako lidí, do těch jako systémů a politiků, že by možná bylo dobré s tím něco jako dělat, abychom tady nějak všichni přežili. Čili vidím tady jako nějaké jako paralely a v těch Spojených státech prostě se chopili příležitosti, trochu to zvážili, spousta otců zakladatelů Spojených států amerických mělo otroky, tak jako pro ně to nebylo úplně. No to je jako pro masožrace se vzdát masa, že jo, tak ale nakonec jako s tím souhlasili a teda jako pak vypukly ty události, jo? Občanská válka tak a došlo teda k tomu zrušení. Ale zdá se, že v tuhle chvíli, pokud by nebylo použito donucovacích politických sil, tak by s tím prostě nikdo nehl. Prostě žádná ruka trhu by se zrušením otroctví ve Spojených státech nepohla, protože to bylo pevnou součástí kultury. A netřeba jako dodávat, že maso a zotročování zvířat je pevnou součástí české kultury. Vánoční kapr, vajíčka na Velikonoce, na svatbě, prostě knedlíčky v polévce. Jako to naše kulturní prožívání našeho života v České republice s tím žrádlem, s tím masem a s těmi živočišnými produkty jako nesmírně propojeno. Poprosím vás do další slide. Čili potřebujeme se zamyslet nad tím, k čemu chceme dospět. Obzvlášť tedy v České republice. Co já navrhuji? Kde si myslím, že by to, co nazývám sociálním veganstvím, mohlo pomoct. To sociální, v názvu sociální veganství znamená, že do té společnosti zahrneme i zvířata. Zahrneme tam jako bytosti, zahrneme tam jako bytosti, které mají práva třeba jako děti. Tohle je takový jako prorocký jako obraz ze Starého zákona z Izajáše. Tam je prostě dítě vedle lva, vedle predátorů a všichni žijí spolu v míru a v harmonii. Jako, co mi na tom vždycky přišlo zajímavé a proč jsem přemýšlel, proč je tam to dítě. A zdá se, že ten člověk, který to napsal, jako poukazuje na to, že to dítě má velmi podobné jako chování a zodpovědnost a nároky na něj, jaké bychom mohli mít na zvířata. tak děti nemůžou volit, tak asi ty zvířata taky nebudou volit. Spousta dětí je velmi těžce postiženo a přesto je nejíme, tak proč jíme zvířata, které na tom možná jsou intelektuálně lépe než těžce mentálně postižené děti. No tak děláme to, protože jsme si vytvořili představu, že i to těžce mentálně postižené dítě je člověk a tak je to správně a měli bychom vnímat to lidství. Ale proč nevnímáme to lidství těch zvířat? Já vás poprosím další slide. A teď si možná říkáte, Martine, teď to možná přeháníš, tak jako zvířata přece nemají žádnou kulturu. Přátelé, kultura je něco, co je sociálně přenositelné. S tím se prostě nenarodíme. Víme, že když člověk je vychováván zvířetem, bude se chovat jako zvíře. My prostě máme jazyk, my máme způsoby, jak zaznamenávat jazyk, jak uchovávat data a to nám pomáhá do sebe, do toho mozku vstřebat tu kulturu. Víme, že prasata mají rády počítačové hry a můžou se naučit hrát. Víme, že prase projde zrcadlovým testem, což je tady obrázek na pravé straně, kde to prase teď tam umývá tu šmouhu, aby se lépe vidělo, protože ví, že to je ono, to prase. Jo? Ono si umývá šmouhu, kterou si vidí na tom nose. A to prase prostě projde zrcadlovým testem. Ono se vnímá jako bytost. Ono je si vědomé své vlastní existence. Čili tady někde je na tom podobně jako dítě. A na levé straně, na tom slajdu se můžete podívat na... Je to trochu rozostřený, ale je to fotka jednoho divoce žijícího prasete, jak truchlí nad svým zemřelým členem té smečky, prostě toho společenství těch prasat. Čili my jsme už pozorovali pohřební rituály u prasat. A ve chvíli, kdy prostě bytost je si vědomá smrtelnosti a je schopná truchlit nad dalším jedincem, jako nemůžeme se o něm začít bavit jako o člověku. Já si myslím, že ano. Myslím si, že ve chvíli, kdy prostě žereme ty párky z těch prasat, je to stejné, jako bychom prostě jedli párky z dětí. Je to radikální prostě představa, ale nabízí nám to cestu k tomu, jak začít upravovat naše chování a hlavně to, jak funguje náš ekonomický systém a náš politický systém, tak abychom do toho systému zahrnuli i tato zvířata. A ať už jsou to divoce žijící prasata nebo ve velkochovech ve vězení držená prasata, nevidím mezi tím rozdíl. Měli bychom se začít zajímat o obě skupiny stejně. Já vás poprosím o další slide. Tohle by měl být jeden z našich cílů. Měli bychom se snažit měnit české zákony, měli bychom jako vegani vstupovat do politických stran, do lobbystických skupin, měli bychom zakládat neziskové organizace a tlačit na politickou reprezentaci, aby se změnila ústava České republiky. My prostě musíme začít zahrnovat do pojmu člověk, člověčenství i zvířata. A musíme začít chránit. Nemluví o tom, že v České republice je stále legální držet lidoopy ve vězení, v zoo. A dnes už víme, že lidoopy jsou schopni s náma komunikovat jazykem, znakovým jazykem. To je přece hrůza. My držíme děti ve vězení a chodíme se na ně dívat. Už spousta států tyhle zákony přijeli. Proč ještě jsme je nepřijeli v České republice? Tady prostě musíme požadovat radikální změnu. A já bych možná šel ještě dál. Já bych se zaměřil i na finanční a politické prostředky, které tihle lidé mají k dispozici. Jako kdo je největší majitel velkochovu? Kdo je náš premiér? Kdo má k dispozici obrovský kapitál a média a je schopný všechny ty věci kontrolovat? To Andrej Babiš. Velmi, velmi přemýšlím nad tím, jak tomuto člověku vezmeme moc nad kulturou, politikou a jak mu vezmeme finanční moc. Obávám se, že jinak, než že mu to prostě vezmeme, to nepůjde. Možná se stane nějaký zázrak, nevím. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů, ale fakt mi napište, fakt by mě to zajímalo, co si o tom myslíte, jak by se to dalo jinak změnit, než tím, že ho od těch věcí odstavíme. O další slide, ale zároveň tím nechci říct, že bychom měli přestat osobozovat zvířata. Myslím si, že to je důležité, minimálně jako akt milosrdenství a jako akt toho, že jsme schopni přiznat svobodu a autenticitu jiným mimolidským bytostem, zvířatům. A nebo včetně lidských bytostech, zvířatů. Kdyby byl ve Spojených státech, což je symptomatické a zajímavé, pravděpodobně bych teď podporoval teroristickou organizaci. Čili zdá se, že kde měli velmi tvrdý přístup k lidem a zotročovali je, mají velmi tvrdý přístup k organizacím, které chtějí osobozovat zvířata. Zdá se, že kapitál a kultura je ve Spojených státech mnohem víc provázaná než u nás. Takže toho využijeme. Mohl bych vás poprosit, mohli byste ty slidy shodit dolů? Asi vím, že jste možná čekali víc dat, víc návodů, víc plánů, jak to změnit, ale já sám to prostě nevím. Máme před sebou prostě neprošlapanou cestu. Můžeme se spolehnout na to, čím si prošli abolicionisté, můžeme se spolehnout na tím, čím si prošlo ženské feministické hnutí, které přiznalo prostě základní lidská práva ženám. Ale zároveň prostě máme před sebou velký úkol, jak jako v těch různých bytostech, co nemají dvě nohy, nemají schopnost formulovat slova, jak v nich to lidství vidět. A s tímhle velkým otazníkem, protože ať jsem tady ta velká mluvící hlava a muž a jsem teda ten moudrý, kdo vám tady má říkat, co má dělat, tak já sám přiznávám, že nevím. A přesto si myslím, že bychom si každý z nás, ať už jíme maso nebo nejíme, v zásadě mi to v téhle věci jedno, měli si pokládat, všichni bychom si měli pokládat otázku, jak osvobodit zvířata z otroctví. To je prostě klíčová otázka. A pokud se rozhodneme, že nebudeme pojídat naše blížní, tím lépe. Pokud se rozhodneme, že nebudeme nosit, ještě lépe. A pokud se rozhodneme, že začneme vstupovat do skupin organizací, které budou osobozovat zvířata, mrk, tenhle stream dělá KPZ, jo, tak to už možná byste na tím mohli přemýšlet, tak ještě lépe, a ne-li nejlépe, musíme začít organizovat a směřovat k tomu osvobození zvířat. Tak, teď je prostor na komentáře, já už se chýlím ke konci. Díl než 50 minut je mučení, prostě ta pozornost uteče. A mám tady už nějaký první reakce. A jak ho odstavit? Asi Andreje Babiše. Chcete ho zabít? On se jinak nenechá. No, přemýšlím, jak na to teď odpovědět, protože kdybych s tím souhlasil, tak porušuju zákon, že jo? Ale v zásadě si myslím, že Andrej Babiš jako není to zahmotnělým ďáblem, kterého když zabijeme, tak to přestane. Andrej Babiš je prostě symptom celého toho vývoje, který jsme nastartovali po roce 89, a on tam prostě vpadl prostě do té role. A když ten Andrej Babiš tam nebude, bude tam někdo jiný. Proto jsem kreslil ty šipky a ta schémata, abych ve vás vzbudil zvědavost a snahu přemýšlet nad tím, jak ten systém funguje. Andrej Babiš je prostě jeden voják v celém tom systému. A my se musíme snažit dělat systémová řešení. Když odstavím Andreje Babiše, ten problém budeme řešit jenom na chvíli. Nepochybně se tam k tomu dostanou další lidé. Zároveň prostě hnutí ANO a Agrofer prostě nakulumovalo tolik jako extrémního množství moci a ovládlo prostě rezorty, kde se kontroluje dohled nad zvířaty a na to, jestli s něma není krutě zacházeno. Takže je to něco, co je velmi jako zasáhlo českou politiku a český systém toho, jak se stavíme ke zvířatům, a budeme to dlouho spravovat. A není od věci si jako připomenout, jak jako pracovní podmínky panují v tom Agrofertu. Proto bych se chtěl vrátit k té mojí úplně první myšlence, že to zneužívání lidí, zvířat a všech těch jako bytostí, které považujeme za méněcenné, nějak spolu souvisí, protože ten Andrej Babiš v těch jako třeba Vodňanech, kde jsme se dívali na tu reklamu s tím Jágrem, tak v těch Vodňanech zaměstnává zahraniční pracovníky, kteří pracují v příšerných podmínkách a vozí je z Mongolska, prostě ze země, kde ty lidi prostě to mají těžký a jsou ochotní prostě pracovat v takhle jako příšerných podmínkách. Ahoj, ako dostať súcit k zvieratám, k ľudom? Ježišmaj, teď budu či slovenský, já se omlouvám, to bude šílený. Jedině zvěrat je považované za zdravý rozum a poukázání na to, že sucítiace bytosti vyvolává odpor. No, my ten soucit prostě u všech lidí nevyvoláme. Já nejsem o tom přesvědčený, že každý je toho schopný. My žijeme ve společnosti, kde někteří lidi nemají soucit ani s těmi dětmi a znásilňují je. Napadají své ženy doma. My tady prostě teď a tady žijeme ve společnosti, která podporuje individualismus, spoustu lidí vede k psychopatii a jen těžko ve všech vyvoláme soucit. Proto jsem mluvil o té ústavě, o tom parlamentu, protože si myslím, že práva a postavení a bezpečí těch slabších, těch, kteří nemají tolik možností se bránit, je potřeba chránit. A klidně i silou. Pokud chráníme zdraví a bezpečí dětí, pokud postihujeme sexuální predátoři, kteří zneužívají děti, možná, že někdy v budoucnosti podobnou věc a podobný způsob přemýšlení budeme mít i nad zvířaty. A konec konců to, co se děje zvířatům, je mnohdy stejně brutální jako sexuální násilí. No. Čili neodpověděl jsem asi tak, jak ta otázka směřovala k tomu návodu na ten soucit. Já jsem totiž bytostně přesvědčený, že u všech lidí to prostě nepůjde. A od toho bychom se měli odrazit. Pokud to u všech lidí není možné, jaké další kroky podniknout, aby to násilí na zvířatech nebylo dále pácháno? Ano, podstatná část našeho hnutí si myslí, že pokud přestaneme pojídat ty veganské, pokud přestaneme pojídat ty živočišné výrobky, začneme jíst ty veganské, že se to nějak jako neviditelná ruka trhu to nějak zařídí a prostě. A občas se to děje, jo? Tady máme kousek od nás mlékárnu v Polsku, která teď přišla na výrobu veganských výrobků, můžete si koupit i v tom Lidlu, že jo? Jsou ty jogurty z toho kokosového mlíka, kupuju, je to výborný, ale podle mě to je prostě výjimka, tohle není systémové řešení, tohle je doufání v něco, co se pravděpodobně nikdy nestane. Ale možná se pletu, ale prostě ty naše minulé zkušenosti nám k tomu dají odpověď. Abolicionistické hnutí, to nejtvrdší křídlo, které třeba i Harriet Tubman podpořila partizánským bojem, kdy osvobozovala lidi z otroctví, tohle zvítězilo. Feministické hnutí, to nejtvrdší křídlo, sufražitky, které prostě vyhazily do vzduchu baráky, vysklívaly výlohy prodejen a vrhali se pod koně a umírali, tak zvítězili, že nám bylo přiznáno volební právo, posléze i právo na majetek. Ano, asi se nám ta strategie nelíbila, ale kdo z vás by chtěl vidět ženy, buď jste ženy, nebo máte asi nějaký znáte, maminku, sestru, dceru, jako kdo byste jim chtěl upřít právo na vzdělání, volební právo a právo na majetek, kdy to je jako šílený, ty lidi prostě opravdu žili ve vztazích, které byly velmi podobné tomu, jak v jakých vztazích spolu předtím žili lidi a dobytek. To bylo fakt šílený. A asi je na čase prostě začít vyvíjet taktiky a strategie, které prostě k téhle ochraně zvířat povedou. Tak, podíváme se na další otázku. Jo, děkuju. Kde bys doporučil začít aktivistům? Komu by se měli ozvat? Dobrá otázka. Já si myslím, že je dobrý pro začátek začít od malých věcí. Začni ve svém městě, ve své škole, zkus dělat veganské večeře, malé demonstrace, Zkus dělat přednášky o světu, začni v menších věcech a začni se orientovat, jaké máme hnutí v České republice, jaké máme hnutí v zahraničí, jaké máme mezinárodní hnutí, na které se napojit. Naber zkušenosti lokálně, mysli globálně a pak se posuň dál. Takhle jsem to aspoň dělal já a přijde mi to užitečný. Bohužel my ty občanské a politické kompetence v těch školách nenabíráme. Takže pokud chceš je nabrat, to je ten aktivismus, to jsou občanské a politické kompetence, tak začni v malým, někde kolem sebe, zkoušej to, reflektuj své chyby a pak se přijde k nějaké větší organizaci, kde můžeš ty svoje kompetence realizovat a přispět k tomu osvobození zvířat. Tak to bych doporučil, ale je to jenom můj názor, nemusíte se mnou souhlasit. Daj nám tipy na literaturu, Pils. Peter Singer, Osvobození zvířat, naprosto zásadní kniha pro mě. A druhá nejzásadnější kniha pro mě, Andrew Lindsay, Teologie zvířat. Je to křesťanská kniha, ale je hodně zaměřena na to osvobozování zvířat a pro mě tyhle dvě knihy jsou nejdůležitější, co jsem kdy četl o zvířatech. A třetí nejdůležitější, Michal Kolesár, Abolicionismus a anarchie v ochraně zvířat, jestli se nepletu. Asi jo. Doufám, že se Michal nebude dívat, že jsem to nepoplet. Co nová zemědělská revoluce zdola? No, to je dobrá myšlenka, ale opět ten zemědělec, který udělá tu revoluci, tak si sebou nese tu ideologii toho karnismu a asi bude ta zvířata taky nějakým způsobem zatrošovat. Ale problém je, že dneska už ti malí zemědělci nejsou ten, kdo má tu moc nad těmi zvířaty. To jsou prostě obrovské moderní velkochovy, které prostě ovládají korporace. Chtěli jsme svobodu po roce 89, byli jsme. Nelíbilo se nám ta kolektivizace toho zemědělství a teď ji znovu provedl kapitál a opět s tím budeme muset něco dělat. To přináší to sebou bolest a utrpení spoustě zvířatům. Vůči zemědělské revoluci zdola jsem velmi skeptický. Myslíš, že cíl osvobození zvířat vůbec není možný, když ještě nemají všechny práva lidi LGBT v komunitě? Stále žijeme v pozůstacích patriarchálního systému a pod kapitalismem? Je velká otázka. Asi na to nemám instantní odpověď. Jsem přesvědčen, bytostně přesvědčen, že osvobození zvířat je možné. Ale nejsem si tak jistý, že by to šlo v patriarchálním systému a pod kapitalismem. Nebo minimálně to, co teď nazýváme kapitalismem, pravděpodobně, i to, co nazýváme patriarchátem, tak pravděpodobně je ten motor toho zotročování zvířat. Tyhle dva systémy vytvořily karnismus, kvůli kterému si myslíme, že to je normální a zároveň z toho ty dva systémy nějakým způsobem těžily nebo těží. Teď z toho spíš těží kapitalismus, to zotročování zvířat. Ten patriarchát z toho těžil v minulosti, kdy to zotročení zvířat použil prostě na jiný, ty lidské bytosti, na ty ženy, na ty Afričany a řekl, to jsou ty zvířata, tak je budeme taky držet v otroctví. Čili myslím si, že to úplně možné není. Ale jako není snadné říct, to tak ukončíme kapitalismus, ukončíme patriarchát, to je prostě náročný proces a je potřeba nad tím přemýšlet a analyzovat to a zvolit nějakou jako rozumnou cestu. Jako pro mě velmi odstrašujícím příkladem je prostě jako Sovětský svaz, kde si mysleli, že to zvládnu za 2 roky a nakonec se jim to nepovedlo. Zdá se, že ta věc je mnohem komplikovanější a jak ta paní na začátku v tom příspěvku Greenpeace mluvila o tom, že se něco vpletlo do hlavy, asi budeme muset začít pracovat i s tím, co máme vpleteno v hlavě. Podmínky utváří myšlení, myšlení utváří podmínky, začít musíme měnit oboje. Můžete říct, v jakých podmínkách v zahraničí lidé, zaměstnanci pracují? Hodně lidí se Andreje Babiše zastává, protože zaměstnává desítky tisíc lidí. Ale Saša Uhlová přímo pracovala ve Vodňanském kuřeti a popisuje to, jak se mluvilo, Hrdinové práce se to jmenovalo, ta její série reportáží na Alarmu to vyšlo. Doporučuji se na to podívat, přečíst si to. Je to velmi dobře popsané. Já mám nějakou představu o tom, asi jak to v těch provozech funguje. Já sám, než jsem se stal veganem, jsem pracoval na jatkách a to je nějaká jiná přednáška, o tom nebudeme zabrušovat, to si najdete na YouTube, ale brutalita ke zvířatům sebou přináší brutalitu k lidem. Já jsem o to bytostně přesvědčený a ti, kteří jsou ochotní páchat brutalitu na zvířatech, ji budou páchat i na lidech. Prostě psychopati nerozdělují to tak. Oni se chovají psychopaticky ke všem. I ke zvířatům, i k lidem. Odkud máš to triko? Skoro stejný motiv mám zvětovaný na ruce. Náhoda? Nemyslím si. To triko jsem si myslím koupil v Olomouci a ten motiv dělal Jakub Slováček, nejlepší a nejšikovnější tater v České republice a samozřejmě, že je vegan. Martine, kritizuješ kapitalismus, ale za komunismu byly také velkochovy. Výborná otázka, díky, že jste mi dali. Přátelé, stejně jako je součástí naší ideologie karnismus, součástí naší ideologie, kterou mám vpletené v hlavě, je, že když kritizuješ kapitalismus, chceš ten minulý režim. Já ho ale nechci, mně to přišlo šílený. Bylo to ještě brutálnější než současný režim ke zvířatům, protože to veganské a vegetariánské hnutí ani nemohlo existovat. Ani jste si nemohli otevřít vegetariánskou restauraci. Všechny vegetariánské restaurace za první republiky jste změnili v mléčné bary a nakonec tam prodávali ty slavné české chlebičky se šunkou. Prostě ne, návrat bolševismu nikdy. A on se asi nikdy ani nevrátí, protože zdá se, že naše komunistická strana spíš líže Putinovi kapitalistické boty, než že by někdo to chtěl vrátit zpátky. A on to asi zpátky nikdo nechce vrátit. My musíme přemýšlet nad jinak, jako moderně, dejme tomu, novátorsky o tom, jak změnit kapitalismus. Slavoj Žižek říká, že je snadnější si představit konec světa než konec kapitalismu. A je to pravda, když se podíváte na třeba science fiction filmy, které jsou o konci světa, a na science fiction filmy, kde není kapitalismus, tak je to tristní, ten nepoměr je velký. Musíme si to dovolit, nad tím takhle přemýšlet a říct si, že se nechceme vrátit před rok 89. Ta naše východoevropská zkušenost je proto ideální. My víme, jak se to nemá dělat. No. Ale to potřebuji na západě slyšet. Tam mnozí k tomu ještě nedospěli. No. Ale myslím si, že to je složitější, že ten minulý režim měl spíš nějakou jako pokřivenou variantu marxismu, ale ten útlak zvířat má mnohem širší kořeny. Není to jenom prostě jenom ten ekonomický kapitalistický systém, je to mnohem širší. Ale to je na jiný přednášky. Orientujete se například, v jakých státech ve světě mají k těmto krokům dobře nakročeno? No vím, že v některých státech přiznali práva lidoopům, čili není možné držet zoo, to je skvělý, ale z hlavy to teď nevyhodím, to asi použijte Google. A vím, že v některých amerických státech přiznali práva celým ekosystémům, což mi přijde výborný, k tomu bychom měli směřovat. Ale jako ty kroky probíhaly i v minulosti, už někdy jako ve starověku indický král Ašoka zakázal zabíjení zvířat, nebo Májové zakázali zabíjení ptáků, protože by to narušilo ekosystém a na tom ptačím trusu stalo jejich zemědělství, čili i ve starověku se nějakým způsobem právně chránili zvířata. Není to nic nového, to není nic moderního, to je extrémně stará myšlenka. Takže já se toho nebojím, na té cestě jsme byli, trochu jsme a budeme ještě mnohem víc. Tak teď se dívám na vaše komentáře. No, tak Terka Vandrovcová mi tam napsala řádný komentář, tak to děkuju, já teď si to musím přečíst. Teda. Jo, konec otrství souvislá s technologií. No, asi jo. Nejspíš, ale zároveň ty lepší technologie jsme si mohli dovolit díky průmyslové revoluci, která prostě stála na tom cukru. Prostě, kdyby prostě všichni dělníci v Birminghamu měli být vyživováni masem, tak prostě tolik zvířat neměli. Potřebovali je nadspat cukrem a moukou. Takže ty technologie, které vznikly díky otroctví, pak pomohly to otroctví zrušit. Ale jako zároveň, řekněme si rovnou, ty pracovní podmínky v současnosti u spousty lidí nejsou moc lepší než to otroctví, tak úplně nevím, jestli ty technologie přímo nám jako umožnily kvalitativní posun. Asi nějakým způsobem, jo. Ale u toho technokratismu bych byl jako velmi opatrný. Podle mě je opravdu důležitý tu hranici mezi člověkem a zvířetem stírat a žádat prostě právní ochranu, a nejenom zvířat, klidně i celých ekosystémů. Ale rozhodně asi teď máme k dispozici technologie, které by nasytily celé lidstvo, aniž by museli jíst prostě maso a mlíko, to je jasný prostě. O tom se nemusíme vůbec bavit, prostě ty technologie jsou dnes tak daleko, že nemusíme zotročovat zvířata. To, co ty zvířata zotročuje, tak je celý ten ekonomický systém a ty ideologie. Prostě ty korporace, které požírají ty lidský těla i ty zvířecí těla, které zaměstnávají prostě ty cizince, ty prostě přistěhovalce a zpracovávají přímo tu svalovinu těch těl. Ty se nebudou chtít vzdát ty struktury, nebudou se chtít vzdát těch zisků. To jsou... No já myslím, že ve Spojených státech jako ten zisk z toho je jako v řádech desítkách miliard a nevím kolik na celém světě. To je obrovský jako biznis a obávám se, že jinak než restriktivní způsob ho nezastavíme. Co kdyby kapitalismus na základě změněn k hodnotovému systému mimo zdroje, ale směrem k užitku? Například pozitivní výsledky, jako je Green New Deal, počátkem nového globálního vyžitku. Jo, asi... Jo, takže Green New Deal počátkem takového globálního uvažování v ekonomii. Tak samozřejmě. Já jsem přesvědčen o tom, že ty změny se musí začít dít i v tom kapitalismu. My prostě musíme už dělat reformní kroky teď. Stejně jako v tom abolicionismu. Prostě někde se zakázal otroctví úplně, někde se zlepšovaly podmínky otroku a ta evoluce a revoluce je propojená. Čili myslím si, že k tomu, pokud budeme jako hnutí růst a soustředně na tom pracovat, tak k tomu výsledku bychom mohli dospět. A možná budeme i síla, která pomůže ten kapitalismus překonat, nebo minimálně tu část kapitalismu, která zatročuje zvířata. Ahoj! Ono, pokud bychom přestali jíst zvířata, tak by se upravil i potravní řetězce mezi zvířaty. Není to tak správně podle Bible? Bible toho říká hodně, ale jeden z výkladů je, že jo, jako mezi zvířaty. A to asi ne, to si nedovedu představit. Jakože by lev žral slámu, jak Izajášovi. To asi ne, to si nemyslím. Ale myslím si, že ty potravní řetězce zvířat mají spíš tendence teď mizet, protože mizí ty zvířata z té přírody. Takže jestli bych něco křesťanům doporučil, tak se zaměřit na ochranu těch zvířat. Tak, viz obraz zvířat a dítěte v prezentaci. Není chování zvířat podle Bible bráno jako obraz chování lidí? A proč by ta zvířata na základě svých duší chtít komunikovat s lidmi na úrovni, tomu nerozumím, když se k ním chovají po generace jenom jako ke zboží? Jakože slepice se naučí agility už i teď a to má mít pidi mozek v něm podle vědy. Hele, tak, inteligence ptáku. Víme, že velikost mozku nerozhoduje o velikosti inteligence. Třeba kavkovití mají velmi malé mozky, ale mají poměrně velké komplexní propojení neuronů a kavkovití, podobně jako prasata, nebo gorily, nebo sloni, jsou schopni projít zrcadlovým testem a také mají pohřbívací rituály. Čili já bych se těm ptákům úplně nevysmíval. Taková slepice může mít mnohem komplexnější kulturu, než si vůbec myslíme. O těch duších, energiích, nebo co, to, na to nemůžu odpovědět, v tom se nevyznám. Jak vést malé vegany děti? Normální školství? Ne. Ne, školství se musí změnit, musíme... Školství teď funguje jako jeden z těch jako principů, které nám tu ideologii, co máme spleteno v té hlavě, tak nám to tam ukládá do té hlavy. Školství má nějakou látku, tu do nás uloží jako nějaký jako bankovní prostě vklad A pak jenom kontroluje těmi testy, jestli bylo dobře zhodnoceno ten bankovní vklad. My musíme to školství předělat. Tohle by bylo na jinou přednášku, ale věřím, že Paulo Freire a jeho kritická pedagogika je způsob, jak v sobě objevovat politické občanské kompetence a jak být schopný konfrontovat ideologie, do kterých jsme vrostli. A jsem hluboce přesvědčen, že děti v mateřských školách, základních školách, středních školách a vysokých školách mají právo na veganské jídlo a mělo by tam být. Ale myslíš, že mohl bych tě poprosit, Veroniko, mohla bys si zmačknout, co to bylo a zvětšit mi to? Já vůbec nevidím. Já otočit kolečkem. Hele, já jsem slepej. 6 až 8 dioptrií, to je prostě, to je konec. Yes, ještě dobrý, díky. Tak, s národněním absolutní většiny jeho majetku. Tak jo. Skvělý studium, Martin, super, díky, to všichni víme. Jak myslíš, že veganskou tématiku změní v budoucnosti masopěstování v laboratořích? Dobrá otázka. Myslím, že ho vůbec nepotřebujeme. Prostě ten tempeh je skvělej, všechna ta živočišná strava je super, zdravá, chutná. Nepotřebujeme maso z laboratoře. Proč? To je ten konflikt těch ideologií. Na jedné straně prostě jedna ideologie říká, že ubližovat zvířatům je blbý, protože cítí bolest a tak, a možná jsou nám blíž, než si myslíme. Na druhé straně musíš žrát to maso, protože ti chutná, tak z toho vyleze nějaká laboratoř s masem. Je to stejné, jako když Elon Musk říká, že musíme letět na Měsíc, že tam je naše budoucnost. Je to nějaká jako mlha nějaký budoucnosti, že se tam nějakýma technologiemi vyřeší. My už prostě můžeme jíst živočišné výrobky tady a teď, nepotřebujeme pěstovat žádný maso a můžeme být úplně stejně zdraví. Ne-li zdravější. Nemyslíš si ale právě, že... to byl Jakub, to se nebyl. Nemyslíš si ale právě, že hodně karnistům pomůže to umělé maso překonat zvířata? Ale dobrá otázka. Nevím, nejsem psycholog. Můžeme to zkusit. Možná jo, nevím, ale jako... Ne, jsem... Chuťově. Jo, jako chuťově. Jo. No, hele, já jsem jako... Myslím, že umím dobře vařit a myslím, že to umím nachutit i tak, aby to těm lidem maso moc nechybilo. Nejsem o tom přesvědčený. A navíc si myslím, že jako ta environmentální náročnost takové jako laboratorní výroby masa asi bude velká, ta technologie bude náročná a my prostě ty lidi asi, který potřebují tu substituci, takhle nenakrmíme. Jsem přesvědčen o tom, že to robi a ten tempeh a to tofu v tomhle směru nějaký substituce je mnohem vhodnější než maso z laboratoří. Navíc asi cenově jako je to mnohem dostupnější. A konec konců, pokud bychom změnili ten ekonomický systém a přestali dotovat zemědělství a naopak začali dotovat veganské výrobky, tak ty ceny budou úplně jako nepoměrné. Takový jako tempeh může stát 10 korun a taková jako flákota masa bude odrážet veškeré ty náklady, i ty environmentální. Tady prostě ten systém zemědělství jednoznačně nahrává těm prostě producentům masa. A to je spojeno s tím karnismem. My prostě máme představu, že musíme to maso jíst, abychom byli zdraví, tak ty dotace tam jdou. To musíme změnit, to musíme změnit. Bavíme se spíš o tom, jestli by to mohlo zvýšit šance globálního přechodu k veganství. Já si myslím, že globální přechod k veganství není možný. Že pokud nezačneme chránit zvířata a nebudeme vyžadovat jejich bezpečnost, tak to nikdy nenastane. Je to prostě takový čekání na nějaký jako na něco, co nebude mít systémové uchopení a co se stane jenom tak. Tam ti naši protihráči jsou velmi silní. Myslím si, že by lidem pomohlo, kdyby se dali prostě tempehové gulaš a uklidnili se, že to je fakt dobrý a nebude jim to maso chybět. Jako to fakt honíme s tím výrobou umělého masa nějakou jako fatamorgánu, to není vůbec potřeba. Tady dobrý komentář, máme umělý kožešiny a zvířata dál umírají kvůli obchodu s kožešinami. Je to tak, že ho, protože ta opravdová kožešina je součástí zase ty ideologie toho úspěchu. A kdo má tu umělou kožešinu, tak ten asi je nějaký jako chudák, že jo? Tak prostě ten bohatý zmrt si musí dopřát tu zabitou lišku, že jo? Takže podobně to bude i s tím, podobně to asi bude i s tím masem, kdy to prostě máme součástí ty ideologie a teda když seš ten silný chlap a to má být zdravý, tak asi si nevezmeš nějaký maso z laboratoře. To bude, myslím si, že to bude v tom uvažování na stejný úrovni, jak ten tempeh. Jako, to nebude o nic lepší. Tam prostě pravděpodobně bude muset nastoupit kulturní a zejména legislativní změna. Martine, mám tě rád. Děkuju. Já tebe, Jakube, taky. Máme se rádi. To je důležité, mít rád svoje bližní, ne? A všechny lidi, i ty, co mají štrymhy. Jo, já myslím, že mě už dochází, přátelé, na streamu hlas, už úplně cítím, jak mi vyschlo v hrdlu a už mě bolí hlasivky, tak bych to pomalu ukončil. Děkuji vám za dotazy, za to, že jste si dali tu trpělivost mě sledovat. A jenom bych chtěl říct, že prostě nejsem nositelem nějaké univerzální pravdy, že jsem tady prostě vykopl nějaké jako ideje a myšlenky, na kterými intenzivně přemýšlím. Jsem rád, že jsme to v téhle karanténní době mohli sdílet a přemýšlet nad tím spolu přes ty komentáře. A zkuste nad tím sami přemýšlet, zkuste to sami analyzovat a zkuste sami hledat ty cesty a zkoušet ty cesty. My ty cesty musíme zkoušet. Ne se o nich bavit na Facebooku, my musíme zkoušet chodit. A s tím pojďme se společně vydat na cestu. Se s vámi loučím.